Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 30.7.2021 a já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník, ve kterém se budu věnovat článku Petra Hampla z 28.7.2021. Poté si dáme několik informací, aktuálních a velmi důležitých. Následně se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida, tedy na Nové republice, a pak si půjdeme zaplavat do protiproudu. U nás v Kocourkově dnes se budu věnovat článku Petra Hampla, který vyšel na Parlamentních listech dne 28.7.2021 a vzbudil poměrně velkou pozornost. Není divu. Velkou část textu věnoval očkování a další text je v souvislosti s tímto často citovaným fenoménem. A nyní paroduji název. Mají kvůli predátorskému sociologovi a jeho kámošům zemřít tisíce lidí? Hampl se věnoval očkování jako sociologickému fenoménu a vzal to od Napoleona. Vytáhnout eso Napoleona, to je tedy masakr motorovou pilou. Nuže, podíváme se na to blíže. Článek nepřepisuji, pouze komentuji některé pasáže v krátkosti, jež mě upoutaly téměř až na lůžko. Kolotoč ohledně vakcinace. Mimochodem, vakcinaci dala název kráva, vaka, je prý už od roku 1804, kdy Napoleon zavedl první povinné očkování. Týkalo se však všech jeho vojáků, kteří neprodělali neštovice. A k tomu je nutno dodat, že v Rusku byly proti pravým neštovicím očkovány děti již v roce 1801 a od roku 1804 do roku 1814 bylo vakcinováno 19 milionů občanů. Pravé neštovice byly v té době skutečným postrachem. Voltaire napsal, že 60% populace mělo zkušenosti s touto nemocí, z nichž 20% nemoc nepřežilo. Dalšími následky bylo zohavení mnoha těch, kteří nemoc přežili. Autorem očkování proti pravým neštovicím byl James Pipps. Také my jsme byli očkováni. Učili jsme se, že pravé neštovice jsou prakticky vymýceny, a velkou zásluhu na to měla Československá republika a její vynikající vakcíny. Většina z nás si dále, když už jsme u těch neštovic, prošla dětskými nepravými neštovicemi. 14 dní napatláni tekutým pudrem a peskováni, abychom vydrželi svědění a neškrábali se. Pak jsme měli imunitu na celý život. Divoký kmen viru, s kterým se organismus vypořádal, způsobil naší celoživotní imunitu. Dnes se proti planým neštovicím očkuje. Koktejl mrtvých virů a dalších ingrediencí je injekčně vpraven do dětského těla a organismus následně vytvoří imunitu, nikoliv však na celý život. Očkování je nutné opakovat a v dospělosti de facto již žádná imunita na plané neštovice není. Nicméně průběh nemoci by měl být lehčí. Nepřipomíná vám to něco? Co je tedy vakcinace? Víme, jak přišla ke svému názvu a nyní se podíváme na její definici. Očkování je lékařský zákrok, při kterém se zdravý organismus záměrně setká s méně nebezpečným mikrobem nebo jeho fragmentem. Imunitní systém se naučí rozpoznávat příslušné antigeny a očkovaný by tak měl být chráněn před nákazou nebo alespoň před vážným průběhem onemocnění v případě, že se setká s původcem onemocnění.
Očkování nevede vždy ke vzniku imunity. Ne každý očkovaný je tedy chráněn před infekcí. Tolik definice z Wikipedie. Podíváme-li se zpět do minulosti, byly objevy v medicíně požehnáním, které zachránilo životy milionům lidí. Vždy se však jednalo o bakterie a viry přírodního charakteru. Všem pionýrům medicíny, lékařům, vědcům a nadšencům, kteří mnohdy nasazovali vlastní životy v touze najít cestu ke zdraví a záchraně lidských, ale i zvířecích životů, nelze říci nic jiného, než děkujeme a smekáme. Bohužel přišlo v uvozovkách pokrokové 21. století a s ním i patenty na viry a bakterie, které nejsou již čistě přírodní. Byly vyvinuty s cílem komerčního zisku a ovládnutí světa. Medicína v rukou psychopatů se stává smrtící zbraní. První a druhá světová válka minulého století byly testovacím polem pro tyto zločince, takže tady máme nové nemoci, které měly být původně v uvozovkách čistě přírodní, avšak mnoho neúplatných a morálně silných lékařů a vědců dokázalo, že konkrétně COVID-19 prošel laboratorní genetickou úpravou. Plánovaná globální pandemie má v několika málo dnech v uvozovkách vakcíny, které přestože nesplňují povinné klinické testy dle etického kodexu, kdy víme, že běžně se očkovací látky testují roky, tak zároveň nejsou látkou dle výše uvedené definice vakcíny v pravém slova smyslu, neboť se jedná o globální experiment látkou, jež dosud nebyla nikdy použita. Ano, mám na mysli mRNA složku, jež má schopnost geneticky modifikovat buňku. Látku, která nebyla vyzkoušena nikdy ani na zvířatech, ani na lidech. Konec konců klinická studie, již se očkovaní upsali, má skončit dle oficiálních údajů v roce 2023. Pro mě, a naštěstí nejen mě, zasáhl článek z 28.7. na Parlamentních listech Petra Hampla, který demagogicky mává plejádou informací pozitivně vyznívajících jemu jako svědku covidovému, tedy jedinci propagujícímu očkování, které by mělo být povinné nejlépe na základě referenda. Domnívá se zřejmě, že všichni očkovaní, včetně těch, kteří k tomu byli donuceni existenciálních důvodů od svého zaměstnavatele, budou v referendu hlasovat pro očkování. Rozhořčený sociolog Petr Hampl prý pomocí statistických nástrojů odlišuje pravdivá tvrzení od nepravdivých. Dokáže tedy poznat, jak to s očkováním proti covidu tedy je a dokáže se tedy podle toho zařídit. Dále se v článku věnuje své lásce dětem, jak to s nimi myslí dobře. Zmiňuje rovněž, jaké následky a v kolika procentech zanechá na dětech dlouhý covid. Své děti nechal zodpovědně očkovat a vyjmenovává, jaká očkování jeho děti dostaly. Očkování proti tetanu, proti tuberkulóze, proti černému kašli a spoustě dalších věcí. Ale to není nic proti ničemu. Prakticky všichni jsme nějak očkováni. Tady mi to nedá, musím říci, že každý rozumný rodič nechá své děti, pokud nemají kontraindikaci, očkovat proti život ohrožujícím nemocem vyzkoušenými vakcínami. To patřilo a doufám, že i patří k normám zodpovědnému přístupu ke zdraví, stejně jako použití dalších léků, například antibiotik. Petr Hampl lituje, že jeho děti vyrostly. Nechal by je totiž jinak očkovat i proti COVID-19. Jo, kdyby, to je argument. Bohužel vyrostli, jsou dospělí a tak jsou stejně jako on, jeho žena, všichni příbuzní a všichni jeho blízcí přátelé zodpovědně vakcinováni proti covidu. Taková velká unizono zpívající rodina. Poznáte je snadno podle toho, že vystupují na sociálních sítích jako vakcinační terminátoři.
Odsouzení hodná jsou dle Hampla samozřejmě i rozhodnutí Nejvyššího správního soudu, který svými rozhodnutími škodí lidem, a chudák ministerstvo zdravotnictví se musí rozpilovat nějakým nesmyslným zdůvodňováním svých opatření. Řešení vidím v náboru nových pracovníků, ovšem to je prosím for. U nás v Kocourkově je možné všechno, ale i zde platí, že zoufalí lidé dělají zoufalé věci. Jsem ráda, že zmíněný článek nevidím sama jako naprosto zoufalý, a děkuji Pánu Bohu za zdravý rozum. V dalším článku se podíváme do sněmovny, kde poslanci schválili růst důchodů a předčasné důchody pro záchranáře. Předseda vlády Andrej Babiš na svých sociálních sítích informoval o schválení nárůstu důchodů od příštího roku. Dalším schváleným bodem je možnost odchodu do předčasného důchodu pro záchranáře a členy horské služby. O zvýšení důchodů poslanci rozhodli na mimořádné schůzi, která začala dnes od 9 hodin. Na zvýšení důchodů reagovala ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová slovy, že se jí v uvozovkách splnil životní sen. Splnil se mi životní sen, slíbila jsem vám spravedlivé důchody, a sněmovna právě teď odklepla 300 korun na navýšení penzí nad valorizací a výchovné 500 korun za každé vychované dítě. V Senátu ještě doladíme úpravy pro záchranáře a udělám také vše proto, aby Senát schválil dřívější odchod do důchodu u náročných profesí, uvedla Maláčová na Facebooku a skutečně vše schválila. Je mi jasné, že mnoho z vás tato čísla vnímá jenom optikou matematiky, ale skutečně představte si, že někdo celý život pracoval, odváděl do systému a pak musí vyžít s důchodem nižším než 14 000 korun. Tito lidé nemají peníze na nájem, na léky nebo na jídlo, prohlásila ministryně sociálních věcí v rozpravě. Otázkou je, jak paní Maláčová je již dlouho na svém postu. To se mohla předvést již dříve. Prolhaný žlučovitý halík. Autor Ivan David. Nejen v politických stranách a různých korporacích, ale i v církvích probíhá trvalé soupeření kariéristů. Halíka osobně vůbec neznám, ačkoliv v roce 1983 nastoupil na místo, které se uvolnilo, když jsem z protialkoholního oddělení fakultní nemocnice odešel na psychiatrickou kliniku v Praze. Jak si vzpomínám, na klinickém semináři se projevoval jako nesnášenlivý a sebestředný narcista. K útoku na kardinála Duku si vybral jako záminku kandidaturu jeho spolupracovníka Josefa Nerušila do poslanecké sněmovny za SPD. Nepřekvapuje, že opakuje bláboli o údajně fašizující extremistické SPD, aniž by se obtěžoval jediným důkazem pro taková tvrzení. Aktuálně. Nemyslím, že by měl Halík, kromě části katolíků, významnou autoritu ve společnosti. Argumentuje katolickými hrdiny, kteří se ozvali proti fašismu, nacismu a komunismu, a zapomíná na katolické kolaboranty s fašisty, například ustašovci v Chorvatsku, pomoc nacistům, schvalování jejich zločinů a podporu bezpečné poválečné emigraci nacistických zločinců do Jižní Ameriky. Halík by udělal lépe, kdyby mlčel. To ovšem nedokáže a stydět se neumí. Vytýká Nerušilovi, že se stýkal s lidmi v uvozovkách podobné sexuální orientace, a odvolává se na svědectví bývalého ministra Lišky, podle kterého Nerušil bydlel společně s mužem homosexuální orientace. No a co?
Následně mu Liška vytýká podporu homofobního hnutí. Josef Nerušil žije v harmonickém vztahu s brazilskou překladatelkou, s níž má dvě děti. A Halík? SPD nijak homofobní není, na rozdíl od velké většiny katolíků. SPD jen odmítá označení svazku dvou homosexuálů jako manželství a nechce takovému svazku svěřovat děti k adopci. V uvozovkách poptávka po dětech vhodných k adopci převyšuje v uvozovkách nabídku. Není jasné, proč by měly být homosexuální páry upřednostňovány, když dítě má mít šanci vidět mužské a ženské vzory. Osobně znám homosexuální katolíky a měl jsem s nimi přátelské vztahy. Jsem totiž tolerantní bezvěrec. SPD je vlastenecká strana, která má blízko k odkazu kritika prohnilosti katolické církve Karla Havlíčka Borovského a k velkému reformátorovi zdegenerované středověké církve Janu Husovi, kterého podobné typy jako Tomáš Halík nechali upálit v zájmu čistoty církve. Apeluji na strany demokratické opozice, aby se vzájemně respektovali, nedali se rozeštvat a připravovali se k povolební spolupráci, napsal Halík. Samozřejmě nemá vůbec nic proti bývalému lidoveckému ministrovi Hermanovi, vyznamenanému sudetoněmeckým landsmanšaftem. Jsou to přece katolíci stejného střihu jako Halík. Ostatně představitelé jím podporované trojkoalice se sympatiemi k sudetoněmeckému landsmanšaftu netají a pilně navštěvují jeho srazy. Halík podporuje spojenectví trojkoalice s Piráty vítající muslimské imigranty. Ostatně sám Halík označil islám za v uvozovkách jinou cestu k Bohu. Vraždění křesťanů muslimy v Africe a na Blízkém východě je pro něj tedy nepodstatné. Možná v tom vidí zkratku na této cestě. Asi mu uniká i to, že naše v uvozovkách fašizující frakce Identita a demokracie, jejímž členem je SPD, v Evropském parlamentu opakovaně odsuzuje turecký fašistický režim, zatímco v uvozovkách křesťanská lidovecká frakce má pro turecký fašismus plné pochopení, pokud ho vůbec neodmítá vnímat. Kdo je tedy v uvozovkách fašizující? Samozřejmě, že Halíkovi vadí snaha Lipovské odhalit pravdu o hospodaření České televize. Podivuji se sice její příchylnosti k Volnému bloku, ale respektuji její právo na osobní preferenci. Katolická církev je, pokud se nemýlím, velkým sponzorem Českého rozhlasu, jenže Josef Nerušil usiluje o objektivní vyvážené zpravodajství. To asi není úplně to, čeho chtějí sponzoři dosáhnout, jde jim za jejich peníze ohlásání jediné pravdy, té jejich. Necítím k Tomáši Halíkovi nenávist, cítím opovržení, Josefa Nerušila si vážím. Tolik celý článek doktora Ivana Davida, s kterým mohu jen souhlasit. To byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemné prožití víkendu, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.